Finále Gambrinus Cupu v Rapoticích bylo záležitostí Bubu týmu a Glorie, tedy předchozích vítězů dvou ročníků v řadě, ale od první chvíle to vypadalo na jasnou záležitost hráčů v červených dresech, tedy Bubu týmu, který už ve druhé minutě se dostal poměrně překvapivě do vedení, kdy domácí zaspali. A najednou z toho byla tady tato branka. Každopádně všichni čekali rychlou odpověď Glorie, ale přišla tvrdá rána znovu od borců v červených dresech v páté minutě. To už ale běží devátá minuta, kdy červení mohli vsítit gól na 3-0, ale netrefili prázdnou branku, ale hned z následného rohového kopu už dokázali vsítit třetí branku. A 6 minut před koncem utkání to vypadalo na zcela jednoznačnou záležitost hráčů červených, ale Gloria ukázala morálně volní vlastnosti na vrcholné úrovni a dokázala vykřesat ještě jiskřičku naděje, kdy ve 12. minutě snížila na rozdíl dvou branek a hned o minutu později dokázala vykřesat ještě jiskřičku naděje v podobě snížení na 2-3. Víc už toho ale nestihli a Bubu tým si tak mohl vyslechnout slavnostní vyhlášení vítězů letošního ročníku Gambrinus Cupu v Rapoticích. Ne, to musíme reprodukovat.
Děkujem, zase příště rok možná přijede.